Český rozhlas pozval k rozhovoru lídry politických stran a hnutí kandidujících ve volbách do Evropského parlamentu. Cílem je i touto formou představit v sedmi minutách volební program a ptát se na klíčová unijní témata. Liberální aliance nezávislých občanů, tak tu reprezentuje jeho zakladatel Šimon Hlinovský. U mikrofonu je Vladimír Kroc. Eurovolby 2024, rozhovory s lídry. Zdravím vás. Pane Hrdělovský, můžete ve stručnosti představit dvě, tři priority, s nimiž jdete do volebního klání. Dobrý den. Tak my jsme liberální aliance nezávislých občanů. Máme na kandidátní listině mnoho mladých lidí a proto je pro nás důležitá určitě ochrana klimatu. Chceme řešit klimatickou krizi, protože samozřejmě chceme ukončit provoz uhelných elektráren, chceme zastavit těžbu uhlí, protože mnoho mladých lidí se bojí, že svět se řítí do ďáblovy řiti a my s tím musíme něco dělat. Dále, samozřejmě, je pro nás důležitá bezpečnost našich obyvatel. Já jsem se snažil celý život pomáhat lidem a my jsme rádi, že Češi začali ve velkém pomáhat uprchlíkům z Ukrajiny před dvěma lety. Já sám jsem taky pomáhal v Krajském asistenčním centru pro pomoc uprchlíkům z Ukrajiny. Takže ale to jsou nechceme, dvě priority, to ale třetí. Ale nechceme ilegální imigraci, zase nechceme příliš mnoho imigrantů mm -hmm. do Evropy. To je priorita. A potom důležité je pro nás dostat více mladých lidí do politiky. Když se podíváte třeba na koalice Spolu, tak tam mají ty mladé kandidáty až na nevolitelných místech, takže v podstatě nemají šanci se dostat až do europarlamentu. Ale my se snažíme dávat mladé lidi dopředu, abychom měli větší šanci, že se do europarlamentu dostanou taky mladší lidé. Samozřejmě neházíme ani seniory přes palubu, ty tam máme taky. Kdo je mladý A, člověk podle vás? Mladý člověk, tak třeba když jsem se včera díval na statistiku na stránce programy pro dovoleb. Tak tam je statistika, kolik je mladých lidí do 30 let, a těch tam máme 10, takže to je nejvíc. A jinak já se taky cítím mladý, i když je mi 34, sám jsem napsal knihu očima mladého aktivisty o tom, jak jsem už od mládí, od té doby, co jsem maturoval, chodil na různé demonstrace, popsal jsem tam svoje zážitky z různých politických akcí, z různých televizních pořadů. A... Zejména tady mladé duchem budete chtít posazovat. Máme nejmladší věkový průměr. Povězte, když se vrátíme k té první prioritě, jak chcete v rámci Europarlamentu řešit klima? krizi? Chceme samozřejmě prosadit, aby se zastavil provoz uhelných elektráren v celé Evropě a v celé Evropské unii, protože to, co je mimo Evropskou unii, tak to bohužel nemůžeme ovlivnit, aby skončila těžbu uhlí, těžba uhlí. Já si myslím, že kdo těží uhlí z dolu bílina, ten je pěkná delena a uhlí ropa plyn patří do dějin, takže my chceme zastavit tu těžbu uhlí a chceme podporovat maximálně obnovitelné zdroje energie. Samozřejmě se neobejdeme ani bez jaderných elektráren, abychom byli energeticky soběstační, ale... Chceme maximálně podporovat tu stavbu větrných slunečních a vodních elektráren, aby bylo více energie z obnovitelných zdrojů. Bezpečné Česko v bezpečné Evropě tam uvádíte vedle posílení boje proti terorismu ruským agentům, i potírání nelegální migrace. Přispěje k tomu i nový unijní pakt o asilu a migraci. To si právě nejsem jistý. My určitě říkáme nulová tolerance ilegální imigraci, ale samozřejmě neodmítáme pomáhat těm imigrantům, kteří jsou z oblastí, kde je válka nebo kde je politicky nestabilní situace a hrozí jim tam nebezpečí. Takže musíme každopádně vždycky zjišťovat, jestli ti migranti jsou z takovýchto oblastí, nebo jestli jsou to jen ekonomiční migranti, kteří se chtějí mít lépe. A bohužel Evropa nemůže pojmout všechny ty migranty. Samozřejmě ti, kteří pracují a kteří nezatěžují sociální systém, tak ti nám nevadí, ale nechceme Evropu zahltit ilegálními imigranty. Jakou pozici prosazujete v další dosti diskutované otázce možné úpravě rozhodovacích mechanismů 27, přesně v otázce zrušení práva VETA jednotlivých členských států? my bychom byli rádi, aby se v co největším množství témat rozhodovalo kvalifikovanou většinou, protože se mi nelíbí, když jeden stát může blokovat celou Evropskou unii, když tak, aby těch států bylo víc, které to zablokují, ale nelíbí se mi, aby třeba Maďarsko mohlo blokovat celou Evropskou unii, když se zbytek států na něčem dohodne a to potom nahrává třeba i Rusku. Nahrává to masovému vrahovi Putinovi, pokud třeba maďarský premiér Orbán takhle něco zablokuje. Chcete dostat víc mladých lidí do politiky, jak jste o tom mluvil? Jak toho hodláte dosáhnout? Tak když se podíváte na naší kandidátní listinu, tak tam máme nejmladší věkový průměr, máme tam mnoho mladých lidí a záleží samozřejmě na tom, jestli nám občané dají hlas a jestli nás budou volit, protože já si myslím, že pokud se nebudete bát dát šanci nové straně, tak my se do toho europarlamentu můžeme dostat a doufám, že přijde k volbám více mladých lidí, zatím bývá ve volbách do Evropského parlamentu malá volební účast, ale já chci poprosit všechny mladé lidi, aby aby přišli k volbám a aby dali přednost naší liberální alianci. Tentokrát se pojďte vykašlat na velké strany, protože v těchto volbách nevolíte vládu ani prezidenta, takže nezáleží na tom, kdo vyhraje, ale můžete právě dát šanci menší straně. Teď je ideální příležitost, abyste hlasovali pro nové strany, jako jsme my. Která frakce v Evropském parlamentu by vám byla nejbližší? Nejbližší by nám byla frakce RINU, čili ta liberální, protože už v našem názvu je Liberální aliance nezávislých občanů. To byl tedy lídr kandidátky Liberální aliance nezávislých občanů pro eurovolby Šimon Hlinovský. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji. Celý rozhovor najdete na našem spravodajském webu irozlas.cz. Děkuji.